Já bych se chtěl na začátek omluvit, trošku jsem nastydnul, takže doufám, že vám to nebude kazit zážitek z prezentace. Každopádně já vás za nás oba vítám u naší prezentace na dějnost a generační excepcionalismus. Já se jmenuji Daniel Vaněk a toto je Vladimír Škaroubka. Z jehož myšlenek jsme mimo jiné v této prezentaci vycházeli. Právě, že tímto tématem se již dlouhodobě zabývám, všeobecně filozofií, a to je jeden z důvodů, proč bych se chtěl omluvit za následující netradiční úvod. Kterým je citát jednoho z nejvýznamnějších filozofů Georga Wilhelma Friedricha Hegla, který ve svých přednáškách náboženství prohlásil: tyto stádia mohou být přirovnány k obdobím člověka. Dítě je stále v původní bezpečné jednotě vůle s přírodou, která představuje zároveň jak jeho vlastní přirozenost, tak přirozenost, která ho obklopuje. Druhé stádium, adolescence, kdy se individualita průběžně stává nezávislou, je živoucí duchovností, vitalitou ducha, která se, ažkoliv si zatím pro sebe nestanovila žádný cíl, hýbe vpřed, aspiruje a zajímá se o vše, co jí přijde do cesty. Třetí je období dospělosti. Je to doba práce s určitým cílem, kterému se člověk podřizuje, kterému obětuje své síly. Nakonec stáří může být považováno za poslední období, které mají se univerzálnost před sebou jakožto síl a poznávají se tento síl, se obrátilo do jednotlivých zájmů života a práce na univerzálním úšelu, absolutním konečném síly, a shromáždilo jakoby samo sebe ze širokých a rozlišných zájmů skutečné vnější existence a soustředilo se do nekonečných hlubin svého vnitřního života. Takto Hegel popsal lidský život. Zatímco dánský filozof a teolog Søren Kierkegaard, který Hegelovu filozofii zhloubě duše nenáviděl, na tento konkrétní citát zaútočil v knize Filozofické drabky aneb drabátko filozofie slovy: ve světě ducha různá stádia nejsou jako města na výpravě, u kterých je zcela v pořádku, když se o nich cestovatel zpříma vyjadřuje, například: opustili jsme Peking a přišli do Kantonu a 14. jsme byli v Kantonu. Takovýto cestovatel mění místa, nikoli sebe. A tudíž je v pořádku, když zmiňuje a líší změnu v přímé, nezměněné formě. Ale ve světě ducha změnit místo znamená změnu sebe sama. A zde všechna přímá ujištění o příchodu tam a tam jsou pokusem a la Baron Prášil. Prezentování samo ukazuje, že jedinec dosáhl onoho vzdáleného místa ve světě ducha. Osobně se tady domníváme, že tyto dva naprosto rozdílné citáty se dají propojit. Ale abychom toho byli schopni a tím pádem osvětlili náš příspěvek mezigeneračním otázkám, musíme to ještě více znetradičnit, za což se vám omlouvám. Pokusím se to vysvětlit velice stručně a jednoduše. Bytí je víceméně hromadné označení všeho, co existuje. A jako takové je závislé na principu identity z opaku. Aby mohlo něco být, tak musí něco nebýt. A to je ve vzájemném vztahu. V podstatě se dodá krásně ukázat na náboženském příkladu toho, že na počátku existence byl pouze Bůh. Ale aby si ten Bůh mohl být vědom toho, že je Bohem, musel být něco jiného, od čeho by se dokázal odlišit a uvědomit si, že on je sám sebou. Tedy na začátku musela existovat nistota společně s ním, třeba jako myšlenka v jeho mysli. A to stejné je s Velkým Českem. Pokud ve Velkém Česku nastala nějaká, dejme tomu, prvotní hmota, což je za mě velice nevědecký pojem, ale pro zjednodušení, pokud nastala nějaká prvotní hmota, tak mohla nastat jenom díky tomu, že neexistovala nehmota. Že se to takhle vydělilo a vzájemně si dalo nějakou formu. A tohle vlastně vede k takové specifické věci, že ta neexistence vůbec neexistuje. Ona není. Ergo existuje jen ta existence, což můžeme vidět tady dole. Představte si to non-being, tu neexistenci, jako zašerněnou. A v tom průsešíku tohoto Venova diagramu jsou tedy slova jako například nisota, tedy slovo, nebo představa neexistence, tedy představa, všechno nějak existující. Protože existence je všepojímající a existuje pouze ta existence, pouze to bytí. Tady je problém v tom, že bytí
je strašně abstraktní pojem, naprosto prázdný. Úplně stejně jako ta neexistence. Je to v podstatě černá a bílá, obojí věčné, bez žádných známek, rysů, ničeho. Jenže ve chvíli, kdy se tyhle ty dva extrémní opaky, jedno existující, druhý nijak neexistují, dostane do kontaktu, do vztahu, tak díky tomu to bytí, které jako jediné existuje, se může začít vyvíjet. Dochází tu k nastávání, neboli tomu becoming tam nahoře. A to nastávání představuje nějaké procesy, nějaký vývoj. A tím, že všechno existuje jen v tom bytí, dochází k tomu, tady k něčemu, se mu já osobně přezdívám tautologická dialektika. Tautologie je pojem z logiky a označují se ním takové výroky jako když prší, je déšť, nebo děti jsou děti. Jsou to výroky, které mají hodnotu jenom sami k sobě. O ničem se nevyjadřují, jsou do sebe uzavřené. A to zcela odpovídá tomu bytí, které existuje do sebe uzavřené, jediné, bez vztahu k ničemu jinému. Bože, existuje jen to bytí. A u něčeho bytí jsou ty děje. A to je právě ta dialektika, kterou si můžeme ukázat na tom, že k vám mluvím. Mluvím k vám všem, ale každý z vás mě poslouchá nezávisle na sobě. Je tady nějaký dvojný vztah. Když mluvím, můj hlas chvěje vzduchem. Vzduch naráží do stěn. Opět jsou tady nějaké podvojnosti. Takže ažkoliv mluvím celoplošně, dá se to rozdrelit, analyzovat na nějaké vztahy mezi dvouma prvky, na nějakou axi a reakci, na nějaké dvojnosti, dialogy neboli dialektiku. Ukázkou této dialektiky také může být takový hezký příklad, že si přečtu nějakou knížku, povím tady o ní Danovi, Dan se rozhodne, že kvůli tomu bude architektem a začne stavit barák. S tím, že někdo mu tam musí dovést ten materiál, někdo ho tam staví a za 100-200 let kolem toho domu prochází další lidé, ten dům působí na ty ostatní domy okolo a tím se můžeme dostat k další části a to je ta dějnost. Protože všechno v tom bytí zůstává zachováno, protože existuje jenom to bytí, nic nemůže skutečně zaniknout. Což zahrnuje například i lidský život. Ažkoliv člověk zemře, tím, že žil v tom bytí a žil v něm časově, tak každý jeho den, každý jeho šin je součástí toho celku. A ten celek je tvořen tedy vším, co se zachovalo, vším, co v něm vzniklo. Tudíž minulost je součástí přítomnosti, což je například ukázkou těch staveb, té literatury, kterou my můžeme číst. A tím pádem, že je to vlastně součástí této věčné přítomnosti, my se k tomu můžeme vracet. Protože jednotlivá dějinná období, jako například antika, romantismus, podobně, jsou vlastně podobně jako lidský vývoj. Například my, svůj kostřež, neboli osas, máme stále zakódovaný ve své DNA. A stejně tak je to s tom bytí, které se vyvíjí, ale vše v něm zůstává zachováno. A my se tudíž můžeme vrátit například k Antise, která vyzdvihovala filozofii, ale zároveň nemusíme úplně souhlasit s jejím otrokářstvím anebo kultem násilí. Podobně například můžeme vzhlížet k éře racionalismu s jeho důrazem na rozum, který se dnes vytrácí. Ale stejně tak si můžeme připomenout Goethe, který si se zakládal romantismus, ale pak varoval před všelijakými jeho excesy a rezbou. A právě tady, tím, že je všechno takto zachováno hezky, tak dochází k takovému strašně hezkému efektu, kdy všechny ty velikáni a vzoryhodné následování s jejich šiny jsou ve skutečnosti našimi současníky. A všechny ty války, hladomory, utrpení jsou tedy varováním z naší doby pro naši dobu. A tím, že je všechno uchováno v této velké přítomnosti, tak jsou tady dvě cesty, kterými se můžeme dále vydat. První je explikace tohoto velkého všepojímajícího celku, který je nám poměrně cizí, protože nemáme vztah k pravěku, k Antise a tak. Ažkoliv to všechno tvoří ten celek. A nebo si můžeme vybrat určitý výsek, svoji současnost, která je nám bližší, protože my sami jsme součástí této části, o kterou se dělíme s 3-4 generacemi najednou. A právě v té současnosti dochází k těm mezigeneračním vztahům a k té problematice, kterou zde chceme prořešit. A teď se dostáváme k tomu generačnímu excepcionalismu, což je vlastně myšlení
a přesvědčení o tom, že vaše generace je definitivním vyvrcholením veškeré historie a kdy tedy všechno, co bylo předtím, už bylo vlastně špatné a všechny předchozí generace dělali vlastně věci blbě. Vaše generace tedy je nejvíc pokroková v sociálních otázkách, jako jsou duševní zdraví, svoboda, sexualita, téma diskriminace a tak dále. Tady by někdo mohl namítnout určitou podobnost s modernismem, a to hlavně futuristy, kteří vlastně také hlásali určité odpoutání od minulosti. Avšak na rozdíl od futuristů, generační excepcionismus tím, že se sama sebe vnímá jako vrchol, kašle na budoucnost a žije vlastně tím, tou současností a řídí se tedy heslem po nás potopa. Tak. Ano. Nyní si tedy vysvětlíme inspiraci názvu generační excepcionalismus velice rychle, a což byl americký excepcionalismus, což je vlastně přesvědčení, že Amerika a Spojené státy jsou vlastně vrcholem veškeré civilizace a Američané jsou národ vyvolený Bohem, aby v jeho jménu nebo ve jménu svobody dělali zrovna to, co se jim zlíbí. A právě to bylo například, a tím si ospravedlňují tedy své činy, například dobytí amerického západu, což bývá i kritizováno. A tato vlastně myšlenka se objevuje už v raných amerických koloniích, kdy se právě objevuje ta fráze City upon a hill, což se vlastně potom opakuje a vlastně ji poprvé řekl tady pan na obrázku. Zajímavé k tomuto názvu ještě je, že se vlastně tato myšlenka o tom, že vaše civilizace nebo stát nebo národ je vlastně největším a vyvrcholením všeho dobrého, co se kdy stalo, byla například i ve viktoriánské Británii nebo v Sovětském svazu. Teď, když jsme si generační excepcionalismus vysvětlili teoreticky, bychom si ho měli vysvětlit i prakticky. K tomu tu máme anglického hudebníka Youngblooda, kterou tu máme ze dvou důvodů. To hlavně proto, že on sám sebe pasuje do role mluvčího mladé generace, která se právě stará o ten lepší svět. A také, že jeho fanoušci jeho myšlenky považují za své. Právě on je známý svými dvěma písněmi, jako je Hope for the Underrated Youth, Psychotic Kids nebo jeho nejslavnější Parents. Jehož textu máme uvedený. Tady tohle je spíš tak nějak na rychlou ukázku, protože už jste si to nějak přečetli, protože o tohle tady vůbec nejde. My si totiž rozebereme jiný text, a to nějak velice zběžně a rychle, a to jsou právě ty Psychotic Kids. Ve své podstatě tady, když se na to podíváte pořádně, tak začíná to nějakou tou explikací, nějakou představou toho lepšího světa, jak si ho představuje. A z toho se to vlastně dostává pomalu k těm názorům o štěstí a podobně. Právě to tématika duševního zdraví, toho, že to lépe chápou. Jenže pak zde přichází jeden zajímavý refrén, to je to Why do you wanna go turn back time, což pokud znáte genius.com, tak to jsou právě texty, kde si to Youngblood sám anotoval. Sám vysvětloval některé pasáže a dle jeho vlastních slov toto má vyjadřovat, proč by někdo chtěl žít v minulosti, proč bych se ní chtěl zabývat, proč bych chtěl zůstávat v tom starém, když máme budovat to nové, jít vpřed. S tím, že pokud jde o to budování nového a odpírání starého, tak to můžeme vidět v té pasáži, kdy se opět zabývá rodinou. A v podstatě tady na rovinu říká, že rodiče vůbec ničemu nerozumí a naopak nadávají na tu mladou generaci. V podstatě tady řeší ten rozpor. Což tohle je tak nějak zběžně a myslím, že to postačí jako ukázka, protože já mám takovou osobní zálibu, ke které se musím přiznat, a to je tvorba Jacka Kaczmarskiego, což byl polský písničkář a jedna z hlavních ikonů protikomunistické solidarity, v podstatě polský Karel Kryl, jehož překladům se věnuji překladatelsky.
A nemohl jsem si nepovšimnout, že Youngbloodova skladba má extrémní podobnost právě s jeho básní Vidění. Nejsou spolu nějak příbuzné nebo tak, Youngblood nevykrádal Kašmerského, Kašmerský zemřel před Youngbloodem. Ale může, tohle nám nabízí úžasnou příležitost si ty texty srovnat, protože mají dokonce i stejnou konstrukci. Začíná to nějakou představou ideálního světla dle Kašmerského. Doslova tam říká, že vidí tu normální zem v originále. Tu tam nějak popisuje a pak přechází na ty lidi. Vidí ti běžné lidi, jak tam kráší, jak říkají, co říkali. Nikdo je za to nehaní, myslí si to, co mysleli a nikt nemyslí za nich. Jsou to naprosto normální, běžní lidé, svobodní, kteří mohou říkat, co si skutečně myslí. A není v tom nic zlého. Jenže pak, když vlastně konstatuje, že toto je ten normál, to, jak to má být, tak se objevuje nějaký ošetřovatel, dá mu injekci a zjišťujeme, že ten lirický subjekt je zavřený v blázinci, což je ten závěr. Což přesně odpovídá i té metafoře, kterou užil Youngblood. Z toho, že to mládí je nepochopené a že se na něho pohlíží jako na blázny. Jenže tady můžeme okamžitě vidět ten rozdíl, že tam, kde Kašmersky útoší na konkrétní problém, na socialistické zřízení, na ten režim a dělá to celospolečensky, že spojuje všechny lidi proti konkrétní problematice, kterou jasně pojmenovává, byť metaforicky. Youngblood, který se naopak hájí o menšiny a podobně, strašně generalizuje. On vytváří my versus oni, staří, mladí, to hází do jednoho pytle a už to bude končit, nebojte. A v tomto ohledu konstatuje, že staří jsou všechno špatné a mladí ti všechno napraví. S nimi přijde ten nový svět, což je revolučnost a mytologizace, nápadně připomínají si mimo jiné marxistické pojetí dějin, podle kterého má dojít k proletářské revoluci a má nastat ten lepší, spravedlivější svět. Což je ale naprosto vytržené z reality, protože to konstatuje ukončení vývoje, zakončení a vrchol dějin. Jenže to bytí se nemůže přestat vyvíjet, neustále v něm dochází k nějaké dialektice. A to je ten problém, co si generační excepcionalismus neuvědomuje. On je totiž zcela sebestředný. Ignoruje budoucnost a odmítá minulost. Jenže zapomíná, že veškerá budoucnost se mění v tu minulost, protože všechno je to bytí. A tím, že on takto rozbíjí tu časovost, ta kompletně nižší i veškeré myšlenky pokroku a vývoje, kterými se hájí a kterými argumentuje. Tedy dochází vlastně k pokrytectví a naprostému zništění tomu pokroku, o který má v těch mezigeneračních otázkách jít. V tomto ohledu pak si můžeme připomenout znovu Kierkegaarda, který ve svém spisku Bázeň a chvění mimo jiné napsal asi jeden z mých nejoblíbenějších citátů, který nám vlastně dává jistou naději a nastřetává řešení. Třeba, že se jedno pokolení uší od druhého, vlastní lidskosti se žádné z nich od předcházejícího nenauší. V tom musí každé pokolení začínat od začátku. Nemá jiný úkol než pokolení předcházející a také se dále nedostane, pokud ovšem dřívější pokolení svůj úkol nezradilo a nepodvádělo samo sebe. Jednoduše řešeno, představte si člověka, co se narodil před 100 lety, jako dítě. A jaký je rozdíl mezi dneškem? Vlastně to dítě je stejné, možná jenom nezemře na dětské nemoci tak rychle, ale ten člověk zůstává stále stejný. Mění se jen ty okolnosti, to bytí, ten vývoj. A to je právě základ, na kterém bychom my měli stavět to sjednocování těch generací. Tohle je poslední slide, nebojte. A právě k tomuhle nám našetl cestu český filozof a mluvčí Charty 77 Jan Patoška, když se zabýval máchovskými básněmi. A nevědomky nám pomohl sjednotit ty úvodní dva citáty, jelikož Patoška konstatuje, že v dětství je člověk právě spjat s tou přirozeností, ale jak dospívá, začíná se z té původní jednoty bytí odcizovat. Stává se v pubertě tím, krásně, že se šesky, jinochem. A tím, že se odcizuje z té původní jednoty, tak může zažít tu všejednotu, poznávat. Seznamuje se s tím světem, poznává ho a zároveň se mu můžou stát inspirace vše, co ten svět tvoří. Takže všichni ti velikáni, ti Heglové, Kierkegaardi, Patoškové, jelikož jak konstatoval Karel Šapek ve svém dramatu Matka,
Do svých bojů si všichni bereme všechny své zesnulé. A co je jiného život, nežli boj? Protože my se snažíme poznat svět, který nám nedává smysl. Snažíme se najít v něm své místo a s tím místem také svoji vlastní lidskost. A tohle děláme každý sám za sebe, každý jednotlivec. A co jsou generace jiného, než nějaké umělé stavby popisující, kdo se kdy narodil? A pokud je tedy tohleto určením každé generace, je to také celospolečenským všelidským cílem napříč celými dějinami. Kvůli čemuž na úplně posledním slajdu máme tento zhrnující citát, což pochází z filologické úvahy Friedricha Nietzscheho. Zákony koexistence jsou uplatňovány pro následnost, což vystihuje vlastně všechno, co jsme tady řekli. Koexistence bytí je ta, že všechno je zachováno a tato celistvost se s každým dalším zítřkem rozrůstá, protože každý zítřek se stává včerejškem a minulost tak vítězí v jednotě. Ale stejně tak, tady nejde jen o tento totální přístup, ale i o ten výsek té současnosti, o kterém se dělíme s několika generacemi. A ty generace postupně odcházejí, odumírají, zatímco přichází nové. A právě v této jednotě musíme společně hledat to svoje vlastní lidství.